kruhy formace kopírují nerovný terén a jsou deformovány tak, aby při pohledu z hora působily jako dokonalý kruh. Je to další důkaz nevysvětlitelného původu obrazců v obilí. Formaci nemohl nikdo vytvořit. Pokud by v poli bylo světlo dosahující sotva jedné nebo dvou setin kandely, kamery by ho zachytily. Navíc bychom si ho z kopce všimli, protože jsme sledovali Eastfield takřka nepřetržitě. Kromě logistiky spojené s vytvořením takové formace, je třeba vzít v úvahu její složitost i to, že kruhy jsou oválné a jako kruhové se jeví jen zhora. Překvapivé jsou ovšem i další věci. Když se Gary King a ostatní dívali na nahrané kazety, uvědomili si, že kamery zachytily i záblesk světla, který Winstonovi připomněl, že musí kazety vyměnit. Při analýze kazet jsme zjistili, že první viditelné známky formace zachytily objektivy kamer už ve 3 hodiny 20 minut a že světelný záblesk natočený na konci první kazety trval 3,5 milisekundy. Byl to elektromagnetický impuls velmi podobný blesku. A 7 minut na to byly na záznamu patrné známky toho obrazce. My ho ale uviděli až asi o 20 minut později. Zatím je to zřejmě jediný případ, kdy byl po celou noc na nějakém poli pořizován nepřetržitý záznam, který by vyloučil možnost, že by se tam někdo pohyboval s laserovým měřícím zařízením nebo jiným zdrojem světla. Pokud vím, tak je to nejlepší a nejobsáhlejší záznam vzniku kruhů v obilí. Symbol se objevil na poli během jediné noci a tuto neuvěřitelnou událost zachytili kamery Winstona Keeche v přítomnosti svědků Garyho Kinga a jeho přítelkyně Paula. Je to nezvratný důkaz toho, že kruhy v obilí jsou mimozemského původu. Nevšimli jsme si, že by ho někdo dělal. Prostě se najednou objevil někdy uprostřed noci. Bylo to opravdové umění, velmi precizní a přesná práce. Objevil se v pšeničném poli, obilí bylo polehlé. Něco takového se vůbec nesklízí snadno. Odhaduji, že došlo k poničení zhruba půl hektaru pšenice. První pohled ve mně vyvolal nesmírné zklamání. Vypadalo to totiž jako dílo vandalství, dílo zkázy. Mojí první reakcí bylo zabránit v přístupu zvědavcům, protože jsem se bál, že nadělají ještě větší škody, když vejdou do pole a porupou mou úrodu. Objevila se ale jen hrstka lidí, kteří mě dokázali obměkčit, a tak jsem jim dovolil vejít do pole. Byli moc milí. Myslím si, že na tom obrazci byli nejzajímavější právě ti lidé, kteří se na něj přišli podívat. Někteří byli velmi zvláštní a všichni věřili, že ten obrazec vytvořila nějaká vnější síla z vesmíru. Až když jsme viděli fotografii pořízenou ze vzduchu, nám došlo, jak překrásné to celé je. Nikdy na to nezapomenu. Naštěstí to mám dobře nafocené. Pohled ze Země je tak trochu zklamáním, protože nemůžete vidět celou formaci. Ale letecké snímky jsou naprosto ohromující. Plocha to byla tak rozsáhlá, že je těžké si představit, že by to dokázal vytvořit člověk. Bylo by totiž zapotřebí hodně měření. Nikdo z nás to nechápe.